Vítejte u podcastu Letaxem do prasinek. Dnes se ponoříme hluboko do trezorů Gringottových i do komnaty nejvyšší potřeby. Podíváme se na magické předměty, které definovaly svět Harryho Pottera. Ahoj všem, je to skvělé téma, protože tyhle artefakty nejsou jen rekvizity. Přesně tak. Jsou to motory příběhu. A kde jinde začít než u těch nejmystičtějších? U relikví smrti. Přesně tak. Příběh 3 bratří, který každé kouzelnické dítě zná jako pohádku. Jasně. Ale pak se ukáže, že je to krvavá realita. Máme tu bezovou hůlku, kámen vzkříšení a neviditelný plášť. Každý předmět je mistrnou studií lidských tužeb. Začněme bezovou hůlkou. Hůlkou osudu. Je stělesněním touhy pomoci. Přesně tak. Údajně neporazitelná hůlka, která si ale vybírá svého pána sama. Přechází na toho, kdo přemůže její předchozího držitele. Její historie je jedna dlouhá, krvavá stezka. A právě proto po ní tak prahli kouzelníci jako Grindelwald a Voldemort. No jasně. Viděli v ní ultimátní zbraň, jenže Brumbál, který taky dlouho vlastnil, v ní viděl spíše břemeno. To je pravda. Pochopil, že skutečná síla nespočívá v tom, že někoho porazíte, ale v tom, kdy se rozhodnete nebojovat. To je krásně řečeno. V protikladu k hůlce pak stojí neviditelný plášť. A ne jadajaký. Přesně. Je to jediný skutečně dokonalý neviditelný plášť, jehož moc s časem neslábne. Je to dědictví rodiny Potterů, symbol moudrosti třetího bratra, který si od smrti nepřál moc, ale jen klid. Harry ho zpočátku používá k nočním výpravám a lumpárnám, což je skvělé. No jasně, jako kluk. Ale postupně mu dochází jeho hlubší význam. Je to nástroj ochrany, ne agrese. Přesně. A je to vlastně jeho spojení s otcem, kterého nikdy nepoznal. A to nás přivádí k jádru podla. Co to vlastně znamená být pánem smrti? Není to o fyzické neporazitelnosti. Vůbec. Je to o psychickém stavu, o přijetí smrti jako přirozené součásti života. Harry se pánem smrti stane v momentě, Ano. kdy je v zapovězeném lese ochoten zemřít, aby zachránil ostatní. Přesně tak. Přijme svůj osud, místo aby před ním utíkal. A tím se dostáváme k dokonalému opaku. Jo. K někomu, kdo před smrtí utíkal za každou cenu. K lordu Voldemortovi a jeho viteálům. Viteály. Upřímně to je ta nejodpuživější forma magie. To jo. Představa, že spácháte vraždu, ten nejhorší akt, abyste si roztrhli duši a její kousek schovali do nějakého předmětu, To hrozné. to je stělesnění sobectví a strachu. Voldemort byl posedlý nejen smrtelností, ale i symbolikou. Pečlivě si vybíral předměty, které měly historickou váhu. Medailon Salazara z Miozela, pohár Helgy z Mrzimoru, diadem Roweny z Havrasparu. To nám o něm hodně prozrazuje. Jeho arogance a pocit vlastní důležitosti byly tak obrovské, Přesně. že věřil, že jeho duše si zaslouží jen ty nejvznešenější schránky. Jo. Chtěl se vetřít mezi legendy Bradavic, ale místo toho jejich odkaz jen pošnilil. A největší ironií je, že jeho duše byla tak roztřištěná a nestabilní, že při pokusu zabít malého Harryho se jeden úlomek sám odštěpil a přilinul k jediné živé bytosti v místnosti. No jistě. Harry se stal viteálem, který Voldemort nikdy nechtěl stvořit. A právě proto je jejich hledání a ničení tak strhávající. Není to jen akční honička. Vůbec. Je to i emoční a psychologická zkouška. Vidíme to na Ronovi, když ho medailon téměř pohltí a otráví mu mysl. Ty věci jsou aktivně zlý. Skvělé postřeh. A teď od temnoty k něčemu veselějšímu. Co třeba Poberotův plánek? To je prostě naprostej skvost. Absolutně. Je to můj nejoblíbenější předmět. Geniální kus magie stvořený 4 puberťáky, kteří chtěli porušovat školní řád. Je to památník přátelství, rebelie a neuvěřitelného kouzelnického talentu. Určitě. Má to navíc tu drzost. Páni, náměsíčník, červíček a tichošlápek se tímto slavnostně zavazují, že se poflakují.
Ta mapa má vlastní osobnost, dokonce uráží Snape'a. No právě. A co teprve obraceč času? Jasně. Hermiona ho nejdřív perfekcionisticky používá, aby stihla všechny hodiny, ale v rukou Harryho a Hermiony se stane nástrojem, který zachrání 2 životy. Přesně. Ukazuje to, jaký obrovský potenciál, ale i nebezpečí se v takových předmětech skrývá. Přesně tak. Člověk si hned uvědomí, proč ministerstvo kouzel jejich používání tak přísně omezilo. Stačí 1 otočka navíc a můžete vytvořit časový paradox, který zničí všechno. Když si to shrneme, každý z těchto artefaktů, ať už mocný, temný nebo geniálně prohnaný, funguje jako zrcadlo pro postavy, které je drží. Wow. Odhaluje jejich nejhlubší tužby, jejich největší strachy a v konečném důsledku i takin jejich pravý charakter. Jsou to katalyzátory, Ano, který posouvají děj i postavy kupředu. Bez nich by příběh Harryho Pottera nebyl ani ze poloviny tak bohatý. naprosto souhlasím. A teď jedna otázka, o které bychom chtěli, abyste přemýšleli i vy, naši posluchači. Kdybyste si mohli vybrat jeden jediný magický předmět ze celého kouzelnického světa, který by to byl? Přesně tak. A co by vaše volba vypovídala o vás?